Dámy a pánové, ahoj, to je můj další video, nebo to se dále, dnes vidíme ty česty dole, ty neoty vyráme. Dnes otevřeme ten klan čestu a pokud zní pan legenda, dobře, udělám výjimku a otevřu Magical Giant. Takže, kdyby mi mohla pan legenda, co bych asi tak chtěl? Nejlepší Nightwitchka, takže to je jasné Nightwitchku. Nevím, proč mi mohla pan Note, nevím, proč se všichni ostatní mají, já jediný ne, tak snad teď. Aspoň dostaneš tak ty goldy, nějaký gobliny. Jako goldy jsou pěkný vždycky. Bats, fakt super, to jsem přesně chtěl. Heal, děkuju moc. Wizard aspoň na donatování a tu legendu, ne? Ale teď musí být epic. Tak vím, že teď jestli pane epic, tak máme legendu. OK, máme bombera a padne epic. Vlastně tady ty karty do teďka stále úplně zasušený prd. Ale my tady chceme poison plus tornádo. Upřímně, nebudu lhát. Tohle byla asi ta nejhorší klan česta. No a my si můžeme dát jednu do větvy s mým nejlepším deckem a snad se bude štěstí. Tak, battle, snad vám to dá někoho lehkého. Jackson Epic Gaming. Takže, úplně ta nejhorší starting karty, které jsme mohli dostat, tak se na to rychle budeme moct použít fireball. Asi na co. Dobře, když se bych to v životě nechtěl dělat, budu muset obětovat Inferno Dragona, proděláme ještě elixíry, dobře. Tady teoreticky vyděláme, když se takhle řeknu, ježiši. No, co teď? Já tam dám lávu. Tak, jako tank proti ostatním potvorám. Co to hodí miniony a snad to něco udělá, no. Takže miniony. Royal Giant, proč teď takhle dával do Royal Gianta? Ne, sakra, dobře, takže nám umřeli všichni. Jo, tady to zase vypadá jako vyhraná bitva, už teď. To je fakt super. Já hodím fireball na tu... Jo, možná jsem tam měl hodit lock, ale tak příště jo. A teď musíme se nějak pořádat s Royal Giantem. Royal Giant je neskutečně noob karta. Neskutečně. Zep. Dobře, no to bude ta varka dole u nás, ne to ne. Ale tak... Yvis si, tak... Čtyřikrát hitne. No, to nevypadá úplně nejlíp. Myslím, že to jsme prohráli. Kombinace Royal Giants Electro, ne žádným Electro s Ice Wizardem na trojce, to je jako... To je dobrý. Já vlastně žádnou legend nemám na trojce, spíš teda bohužel. Mám Lumberjacka 3 za 4. Tak. Lock. Snad by tam ještě něco dal, aby jsem dostal nějaký lepší value. Tak ne, dobře. A si přihrávím Inferno Dragona. Škoda, že teď už jsme přišli o ten moment překvapení, no. Aha, tak to jsem zase jaksi taky nezvládl, dobře. Tak, smíříme se s tím, že tuto bitvu prohráme, jo. Tak bych to nazval. Dneska to stojí za prd. Ah, dobrý, ještě že to hitlo tu mušketku, princesku. A ještě jednoho miniona to zabilo pěkně. A víš, stejně to bude ta vrka dola. Prostě Royal Giant tam jenom dáte a on kolik se bere? 1000 HP? No ty vole. A to můžu defovat všichni ty barbaři. A stejně. Tombstone, ještě jeden log a on už má fire. Já nevím, co má za spell, já vlastně jsem on neviděl pořád žádný spell, možná zep, že by měl. To je divné, tak každý používá spell. No tak má firebob, absolutně nechápu, proč ho s tím nehit. A zep, dobře, zep, končíme. OK, no, tady na to jsme to smaxi nezvládli. Crying emote. Snad se teď podaří líp. OK, upřímně to dostal zasušený fan. Píše někdo něco v klanu, mohla být legenda u nás, typkovi Gamma Ingovi vpadl Inferno Dragon. A že to je, by radši měl epic, upřímně. Jestli vám pan legenda z klan česty. Tak buďte mega rádi, ať je to jakákoliv, i kdyby to byl Sparky, to což podle mě by neměl být legenda. Tak, 3917 trofejí je můj oponent, což my máme nějak tak podobně stejně. Konečně jsme začali nějak s normálníma kartama, i když bych radši měl z začátku Lavaunta. A teď tohle týpek zahrál dobře, škoda, že v deku nemám Tornado. No, ok, škoda Tombstone, to je jasné. Spadnu Barbariány a potom můžeme zkusit nějaký Lavahound. Push. Tak. P
peka. Dobrý, jako se dostaneme brzo k Inferno Dragonovi. No s tím tu peku to nebude problém. Takže minioni. A tak, a teď ještě dám Tombstone. Dobrý, lock v pohodě. Krásný lock. Joha, on nám umřel Inferno Dragona, tak to není takový problém zase. Ale bojím se celkem toho Vizard, to budu se fireballnout. Jinak byl, já hodl jsem velký damage. Škoda, že mi na tvr celé mindera, to se hral týpek dobře určitě. Ne, to budu muset zepnout, taky se mi do toho nechce. To by udělali kolik? 400 damage. Prohráli mám 1000 HP na touře. Jako nic moc. No, Lava Hound raid is incoming. Teď ho rozbijeme s tím lavákem snad. Já půjdu na druhou stranu, protože... A, peka, dobře. Jo, hlavu se nám, pánové, za menší střih. Stala se taková menší náhoda, co jsme nečekali, že se stane, ale tak... Snad to pochopíte, jo. Proč se tohle věci stane mně a nikomu jinému? Já nevím, proč, že jsem na to nějak prokletej, nebo co, ale... Náhodou to, co jsme teď povedlo, dobrý. To kolik mu sebereme? Aha, jenom 500 HP, to je fakt super. To fakt super, ale... No, dobře. Nevím, proč tohle má tak špatné štěstí. OK, to je dobře, to je peka. To znamená, že musíme tam hodit Inferno Dragona. Ale on má to Vizarda prostě na 9 a to bere tak jak. Ty vole. No, dobře, teď udělám. Ne, určitě na tom nevydělám, dobře to vím. Fireball. Lock. Tak. To je úplně nejhorší možný value. A sakra, jsem možná neměl dávat ten lock, co? OK, dobře, to bude dymíček prase. A teď musíme něco dostat k tomu, k té lávě. Škoda, že máme třeba Goblin Barrel, ale tak... Takže ta verka dole... Oh! Inferno Dragon OP, viděli jste to, a prý, že Inferno Dragon... Naprd, viděli jste to tady, co udělal prostě, absolutně tu bitvu vyhrál. Dobře. A mrdvaž vám ukážu, za chvilku, za 15, no za chvilku, kecám, za 15 dní, tak bude konec té z toho seasonu, takže to znamená, že otevíráme tady tu krásnou draft chestu, který mi určitě stejně nic nepadne, takže jo, mám shopu Mindera, upřímně, Minder je podle mě jedna z nejhorších legendarek, no, ještě se spárkím, takže, nevím, pánové, doufám, že se vám toto kratší video líbilo, pokud vám zadalo like a vidíte tady tu Magical Giant chestu, jo. Až tam bude ještě jedna Magical Giant, což teď za chvilku bude nastat Royal, s vámi se můžu jít kouknout, takže prosím o trochu strpení. Takže dámy a pánové, přesně za... Počkám si tu minutu, než se mi to načte, takže tam píšu, že 20 sekund. A nedělám si srandu, dámy a pánové, příští chestu máme Magical. Což znamená, že to je super, jakože no, možná jsem si měl trochu počkat a možná by potom dostal i tu Magical teď. A zítra mám Legendary Chest Offer. No, dámy a pánové, já mi se to video líbilo. Pokud nám se like, já se vám loučím a čau. Čau.